Ahoj, vítám vás u prvního videa ze série Knihu Molský doupě. V téhle sérii, vyloženě nepravidelný, se vždycky dozvíte první dojmy z přečtené knížky. Teďka jsem četla Krakonošovu mísu a jak si Slávek načervoval Dubovýho mužička. Dubovýho mužička napsal Václav Čtvrtek, Krakonošovu mísu Antonín Pochop. Ku podivu jsou obě knížky ze série Čtení pro děti. Což je docela divný, protože jako malá jsem po nich nikdy nesáhla. Teďka čím jsem starší, tím častěji čtu první čtení a různý pověsti a pohádky. Což ale vůbec nevadí. Takže bych začala tím Václavem Čtvrtkem. Je to vyloženě moderní pohádka, vyšla někdy v 84. roce. A je o chlapci, který si měl dělat úkoly na zahradě. A psal a najednou z ničeho nic z dubu, pod kterým seděl, spadl mužíček. A společně zažili různá dobrodružství, většinou poměrně nebezpečná. Takže teda už je to pár let, co to autor napsal, ale je to hodně zajímavý, hodně dobrý, určitě doporučuji. Na rozdíl od toho Krakonošova mísa, od pana Pochopa, taky vyšla v roce 84, tak to je sbírka krkonošských pohádek a pověstí. Samozřejmě většině z nich vystupuje Krakonoš jako vládce hor, chodí a trestá různý nepoctivý nebo zlý, naopak hodným a chudým a potřebným pomáhá. A v téhle knížce se dozvíte, vznikla jména různých měst v Krkonoších a podobně. Do jisté míry i připomíná krkonošské pohádky, známý Večerníček, ale Krakonoš je tady vykreslený úplně jinak. Spíš bych řekla, že většinou připomíná dědečka Hříbečka z Mrazíka. Ale není to úplně špatný. Vůbec nevím, jestli se ta knížka ještě dá sehnat. Ale určitě, kdybyste se k ní někde dostali, tak ji moc doporučuji. Zajímavá. Sice psaná trošku starší češtinou, což je škoda. Ale v mé vydání, který mám aspoň já, jsou takhle vysvětlivky. Není jich moc, člověk nerozumí zdaleka všemu, ale pořád se to hodí. Takže asi tak. No, uvidíme se příště, to bude v sobotu a budeme společně vyrábět stránek ze sklenic. Takže zatím.